Diana Šumová přemalu chvíli nezvládla první kolo tady na ITF turnaji v Trnavě, když podlehla vedou se těch polské hráčce Joanně Zawadzké v poměru 3-6, 3-6. Tak Diano, jak jste to viděla ten zápas? Zápas od začátku to nebylo nějak hrozný, ale měla jsem vlastně 3-2 v prvním setu, tam jsem breakla hnedka, měla jsem 2-1, 3-1, 3-2 plus break a pak jsem se tam trochu nepohodla s rozhodčím a nevím, no, nezvládla jsem to psychicky. Pojďme postupně ten úvod, tam jste soupeřku breakla, vedla jste, tam s tou částí můžete být asi spokojena. V tom začátku, tak tam jsem se tak rozehrávala a nevím, no, nebylo to úplně špatný, ale zároveň to nebylo nějaký. Teď tu právě na to navázat, za stavu 3-2, 15-15, ty dokonce se tu uhrala pouze dva míčky, co se tam stalo? V druhém setu? Jo, tam, tak to už si ani nepamatuju. Mezi sety jste šla potom na WC, co jste si říkala, nebo s čím jste šla do druhé sady? Tam to pokračovalo, tam jsem se ptala na něco rozhodčího po tom prvním setu, to mi řekl něco a no, tam jsem to moc nezvládla, takže jsem spíš řešila to. Mezi v druhý set, tam vlastně začátek byl, dá se říct, vyrovnaný, ale zase přišel nezvládnutý závěr, když jste přišla o podání z 7. a 9. hře, tak co tam rozhodovalo v tom druhém setu? Tak on celý zápas vlastně rozhodoval v tom, že já jsem nemohla chytit rytmus, vlastně ze začátku to docela šlo, ale pak jsem se rozhodila, nebo nechala jsem se rozhodit rozhodčím, což je špatný, což se nemůže stávat a pak jsem se už nezvládla, občas jsem to nějak zvládla, ale jinak jsem nezvládla už hrát nic, vlastně svoji hru nic. Vám se vlastně ještě před zápasem změnila soupeřka, kdy do zápasu nenastoupila Bára Štefková? Mně to bylo asi jedno, prostě soupeřka stojí na druhé straně, jedno kdo tam stojí a pokud se mi stane to, co se mi stalo teď, tak tam může stát kdokoliv a je to špatný. Jaká byla příprava před tímhle turnajem? Já jsem byla nemocná, takže jsem se nepřipravovala nějak, jenom jsem ležela a jela jsem to zkusit. No. A jaké jsou plány pro novou sezonu, která vlastně s tímhle začíná, tímhle turnajem? No, určitě se snažit být zdravá, takže nepodceňovat různé věci a snažit se prostě trošku chytře, abych zbytečně neonemocněla, jak se stalo teď, a jinak trénovat a hrát turnaje, abych se do toho dostala. Co cíle pro novou sezonu, jaké máte? No, asi se co nejdřív snažit rozehrát a dostat do zápasu, protože já teď moc turnaje nehraju, vlastně skoro vůbec. Za prvý tady moc nejsou a za druhý, i když jsou, tak mám třeba zkoušky nebo školu, takže to je hodně. A tak doufám, že co nejdřív teďka dodělám tenhle semestr a budu moc zase začít jezdit turnaje. Tak jo, děkuji za rozhovor a přeju brzké uzdravení.